Dámy a pánové, já jsem Akary a vítám vás u našeho prvního giveaway. Zahrajeme si o 3 chroma 3 case klíče. Pěkný jazykolam, nemyslíte? 3 chroma 3 case klíče. Jen si to řekněte sami. Každopádně, zpátky k tématu. Nechci to udělat tak, aby jednotlivec vyhrál všechny 3 klíče, ale aby 3 lidé vyhráli jeden klíč. Respektive, budou 3 výherci a každý výherce dostane jeden klíč. Tímto způsobem zvedneme šanci na to, abys si vyhrál právě ty. Sice když vyhraješ, nebude toho tolik, ale vyhraješ alespoň něco a to se vyplatí. Slosování výherců provedu v sobotu 18.6.2016. Podmínky pro vstup do giveaway napiš do komentářů, proč by si právě ty měl vyhrát tento klíč, dej like na video a pokud se ti zachce, dej odběr. Určitě nestojím o neaktivní odběry, takže pokud se ti moje tvorba nelíbí, prostě ho nedávej. To ti ale samozřejmě nezabrání zúčastnění si soutěže. Soutěž se uzavře 17.6.2016, takže být vámi, tak ten komentář napíšu co nejdřív. Díky za pozornost, budu se těšit u dalšího videa. Mějte se.